Za 2 roky proběhne v Ostravě mistrovství Evropy, budeme se těšit, protože to je samozřejmě veliká záležitost pro české krasobruslení. Ale letošní mistrovství Evropy probíhá ve Stockholmu a tam se teď těší na vystoupení Vanessy Jamesové a Morgana Cypriese. Vanessa 27 let, Morganovi o 4 méně. Vanessa už bruslila předtím s Yannickem Bonnerem. No a znovu s rumcající úpravou bratky Fabian Burza v nové roli. Tango Roxanino z muzikálu Moulin Rouge. Trojitý twist s tvrdším, ale celkem čistým dopadem. Trojitý tulup. Odhozený trojitý flip. Tak, za pak pánbu se vracíme opět k vydařeným jízdám a tahle byla tak vydařená, že není vyloučeno, že možná jsme viděli nového lídra závodu, každopádně jsme viděli jízdu po technické stránce nejlepší v dosavadním průběhu, protože ve srovnání s Italy i s Rusy tam byla vždy o jednu otočku ve skoku víc, v jednom případě ve twistu, v jednom případě v solovém skoku, no a to jsou ty bodíky, které tam teď vidíme nahoře, které jsou vyšší než u nyní vedoucích Italů Markele a Hotárka. Podle mě to byl skvělý výkon. To tango jim slušelo. Jak by ne, také určitě zapracoval skvělý tanečník Burzová. A všechny jednotlivé předepsané, těch 7 předepsaných prvků, bylo pro mě na jedničku s hvězdičkou, tedy v bruslařské mluvě na plusové body. A ty plus 1, plus 2. A byla to taková hozená rukavice ruským párům, které jedou oba dva až po nich. Takže myslím, že
nejenom to páté místo, které měli už loni na Evropě, ale že by mohli dosáhnout na medailové umístění. Jestli se jim stejně povede volná jízda. Tady vidíme krásně vysoký ten twistovaný luc. V tomhle případě drobná chyba byla spíš u výjezdu partnera, který to jistil na dvou nohách dlouho. Tam, má být, tam by měli výjíždět oba po jedné noze. Zrovna tak, jak u toho odvozovaného má partner být na jedné noze. To často švindlují. Takže právě ten twist je nakonec jediným prvkem, který má mírně záporné známky od panelu rozhodčích, ale pak už vysoké kladné. Ano, na jedné taky si tam brzo šel na tu druhou nohu partner, ale přitom odhozu byl správně. Zase změny pozic ve vzduchu. I ta solová pirueta byla dost proti jiným párům u sebe a synchronizovaná. Jsem zvědavá, jak to bude v porovnání s Italií. Na mistrovství Evropy tenhle pár společně startuje po čtvrté a dosud pokaždé měl velice stabilní a velice přesvědčivé výsledky. Jedno čtvrté, jedno páté a jedno šesté místo. Takže velmi úspěšná společná dráha. Taky už mají spolu něco naježděno. 60,13 je to průběžné první místo, ale ty rozestupy jsou skutečně troboučké, protože i ty dva body před volnými jízdami to není zas tak mnoho. Ve sportovních dvojicích se to může snadno promíchat ve volné jízdě. 60 bodů, už na olympiádě měli 65, takže také to není úplné maximum.